Tak jo, jdeme na věc. Je na čase pokračovat. Takže jdeme na příběh. Tam vás tady, samozřejmě. Passing through the desert, we noticed the car tailing the Aurora. The colonel gave the order to stop. Aha. On my way to the goal, I had to hide from a sandstorm in the ruins of a restaurant. Tu, jasně. Where I was attacked by one of the local bandits. In the ensuing fight, I had to knock him out. Nemůžeme čekat, jasně. Will have a hill of a headache jo, jo, jo. I also took his car, so we can't really expect a warm welcome from his buddies, whoever they might be. My next goal is a lighthouse in the desert. Jo, jo, my jsme posledně vlastně skončili tady nakonec. Já jsem se vyspal. Jo, jo. Ty jsou doletí ti banditi, já je musím obejít. No tu, teďka jsem nehrál asi 4 dny. Mně bude nástřel, ale už se těším, jak ty budeme pokračovat. Ty zabil. Tak posral je. Tak. Jde nalákat na sebe. Jo. Teda myslím. Kdy ne? Ou, teďka jsem zapl s tým omylem. Tak. Ty odsaď taky nejde jít. Prdele. Jo. Já. Bude tart. Jo, jsem. Jo. Tak. Jdeme to tudy. Pamatuju, že oni tady zůstali, no. Jsem vlastně odešel trošku od toho úkolu, který jsem měl dělat. Tak. Tak, i dám si F5, tím si to a jdem pryč odsaď. Jdeme pro auto. Uvidíme, kam se dostaneme, no, dneska. Budu streamovat, nevím, třeba do 9 nebo do 8:30. Hruba. Auto máme hodně daleko, si teda myslím, ale nechal daleko. Jo, jo. Jo, tam je vlak vlastně dole uprostřed, tam je nějaký přístav. Jo. No, půjdeme za značkou, půjdeme po hlavní dějový lince teď. Jo, než tam doběhnu, tak ale narazím na Bambrion mutantu. Ta plná prdel, ty vole. Já si ani nebudu bojovat a prostě je proběhnu. Ale teďka, když mám tu broku, tak si cítím taky líp, no. Tak. Běhne mi, no. Prdele, co to bylo? Had? Kole. A jsem chtěl asi jet, tyjo. A už jsou dobře. Tak, tady je nějaká... Ne, ale mohl bych, teoreticky. Krutil. Prát, že jo. Dobré. Dobro. Já podívám na mapu. Jo, já jsem nechal auto tady. Takže jsem ho nechal to někde jinde. Kurně, jich ty nějak moc?
Tak, ukáž mapa. Jo, tady už se blíží. Dobře. Tak, tady jsme. Nice. Jsem nechal trošku dál, no. Jsem chtěl. Ty vole, už jsem ale narazil. Mám zpětný zrcátka. Tak, předpokládám, že ta hra vlastně, nebo ten příběh... Ten poslední písič nebo se někdo zjistí, že pošel v ruinách. Podle nějak tam to zmizelo. Můžu by viděl, že půjdu po těch, který půjdu hodně šledí v ten nutinu, bys pozit s totálníma kuřiči. Nemusíte dávat kuze. To bych vám radil, ale. Baron, ty. To bych tak nějaký zmiň. Máme vlak. Dobrý vědět. Tam asi nemusíme. Jdem podívám na mapu. Jo. Půjdeme tudy. A pak nahoru. A nevím, jaký je čas, ty. Vadí. Půjdeme po cestě furt. Dojedem. Tam něco zajímavého narazíme. Tady je někde, aj na mapě. Co je tady? To piče! Je zle. Tohle je kurva. No myslím, že procházel. Je, ty vole. Já myslím, že byl. Ale radši pro jistotu. Ty piče, oni mě objenali. Do prdele. Ach jo. Oni mě nedají pokoj. Až? Jo, tady je prostě hnízdo nějaký, jako ukázaný. No, ale už asi není. Jdem. Aspoň tu mrtvolu jsem pročesal, to je dobrý. Já si myslím, že se vždycky hodí. Tak, podíváme se kam. Jo, tady pojedeme doprava. Kole, a ovládá se to celkem na půl. Tak, tady jsme byli. Nechci jít úplně blbě. Jedeme dobře, dobrodošli. Tak. No taky myslím. Nice. Máme se tady, co je? Je lutík. Lodí. Vypadá to. Kole. Hele. Tady přece jen bylo. Ink kanistry.
možná něco v nich mohlo být, co? Yes. Hodí. Tady. Vypadá to. Na to cenu? Vůbec nevím, co tady od toho očekávat, tyjo. Je potřeba to tady vždycky prolítnout. Tak, kdo mě psal? Tak se na to jenom podívám vteřinku. Tělkyně. A kočička. Jdeme dál. Tak. Tam musela do práce. Tak. My jsme na nějakým rozcestníku. Tam vidím bambilion. Rozutek. Tak, já se tady podívám do té lodi. Třeba tady něco zase bude. Mrtvola. Oh. To je. Nedostanu. Jím. Vám sem. Rád, že mám tu broku, ty. Tak, ulepí. Máme se ještě. To vypadá jako nějaká větší loď. Králíky. Hele. Přece jenom. Co hodí? Patříkou. Chci podívat tady do té velké lodi, co tady nahoře na tom kopu. Prdele. Tak zajdu ještě sem. Nice. No se hodí. Ale ještě. Pola. Tady taky. Tak. Projdeme. O. Oh. To hoří. Kat, podíváme se. Ježíš Maria, do prdele. To dost rozmazené, ty. Nic, asi nic důležitýho. Točíš tam, nebo ne? Ani si... No nic tady nevidím, tam si ještě tady do tohle. Zaluju ale od auta hodně. To se nelíbí. Jo, tady těch vraků je do prdele. Nějaký mutanty. Je to tady hodně velká pustina teda. Hele. Harmonika, můžu na ní zahrát? Ale tak jako musím říct, že tady nějaký zásoby jako jsou. Dám ještě se. Kdyby něco být mohlo.
Otis. Tu pro mě. Facebook. No tak to je teda nic moc, ty vole. Dobrá, jdeme k autu. Teď nebudem. Ještě ukládat. O, oh, ty vole. Teď tuhle velkou loď bych mohl. Jo, ale pusneme se trošku blíž. A ještě zpívám na mapu. Jdeme správně. Tak, zastavíme tady. Do. Asi tady tohle. Okej. O, ty jsou pole. Ropný. Mhm. Tam je bamblion, mrtvol a potvor. Vydávat úplně nechci. O, oh, nice. Hele. Víš, tady. Tak. Okay. Pičo, vole, jsem se lék, kurva. Do prdele. Ven. Au, vole. Prdele, vole, jsem do toho naletěl, kurňa. Jak jste jí mohl schovat takhle, vole? Nic nevidím. To je všechno, jo? OK. Zajímavá skrýž. Hele. Nice. No a asi to všechno. Tady, dobře. Vám tady synka. Mají furt ve zvyku, ty vole, takhle na mě skákat. Kurňa, někdo se po mně zhání. Zapnu stream. Jo, ty jsi teda prolez ven, ale co mě dělat? Oj, tady je nějaká pozorovatelnost. A že by se tady měl nějakou... ...teamový steš... ...provzít nemůžu. To je asi tak... ...teoreticky ještě mohlo být něco tady a tam vidím vlajku. Dobře, dobře. Jdeme do auta. Na mě jde výbav nežádný. Dám se na to. OK, tak si ho poslechneme. That would be the last of them. Twister, you get there. Select
OK. Tady prohledat. Asi jo, že jsem tady. To bych to byl za průzkumníka. Teoreticky by tady něco být mohlo, ale nic tady nevidím. Jo, proč by senka člověk mohl ale se jako projít? Já, kdyby tady nic nebylo. Opa, ztráta. Ze mě tyho bojáři udělali prdel. Okej. Okay. Hele. Demon. Nikoho nevidím. To jdem omrknout. Doufám, že po mně nevyskočit nějaký porák, co bude. Tady. O prdele. Děláš prdele. Fufufu. Prdky. To nemohlo být nebezpečné. Oooo. Nějaký nový vylepšeníčko. Jo, teď si můžu, oh, super. Můžu zastavit čas. Tady máme i workbench. Tady si to uložím a podívám se dovnitř. Tak a ty odpady asi. Jo. Jo. Zajít ven. Já to asi budu. Dobrá. Klik je 12.47. To je celkem v pohodě časek. Kásek. Musí. Dáme se na workbench. Tady máme novýho. Ale tady. Těžká pažba. Značně zvuší stabilitu zbraně. Instalovat. Jo, to je v pohodě. Jo, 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 tady to v klidu. Hele, když jsem tady, tak si vyrobím lékárny. Nábojů mám pomálu, ale mám hodníku. Tak. Pět. Tak, má to cenu se tam... Nemá cenu se koukat. Jo, je safe house. No a jsou zvědavý tady na tohle, jako jestli tady někdo bude. To tam nevidím. Vole. Od municipu.
mě jdou, no. Tak, F5. Pro jistotu. Vypadá to, že bych to měl. Ovšem, tady mám strach. Uložíme. Zjistíme, jak to tady vypadá. Říká mapa o tomhle místě. Takže asi v pohodě. Ale tak se na to jdem podívat tady, jako. Nestřílí ho po mně. Tak zatím nevidím důvod, proč já bych nastřílet po nich. Ale jako je tady lepka, takže... Dokud po mě nebudou střílet, nebo po mě nepůjdou, tak po nich jako nepůjdu taky. Jaká poznámka? Mi řekl, pozor na kontejner číslo 406 zvláštní zásilka pro Vyškova, odpíráš za ní hlavou. Vnitřní prostředky, pojď se totálně zhoršil, severní vítr byl tak silný. Jsem si skoro nadělal do kalhot. Na téhle louži jsem v životě neviděl takhle vysoký... Naměl jsem to sem ze stojí rukama, zapsal jsem z řadnice, udělal jsem všechno, co se dalo. Také ti výloví ze dna, okej? Kde jsi? Co jsi tady? Kdo jsi? Master neexpectuje tě, go away! Okej. A tebe sedu celkem kam. Kat ty, ta věc. Okej. Okay. Ale ukládám pust. Jako nevím, co tady od toho čekat. Nikdo po mně nestřílí, já po nikom nestřílím. Můžu být kámoši, ne? Tady je zavřen? Jo, ukládám.
To už se mi nelíbí. Jo, takže teď ti už jsou. Okay. Jo, ty se mnou nechceš mít nic společného. Ale ještě jich tu pár je, takže... Třeba pozor. Teď můžu jít nahoru a dostat se přes ně asi vrchem, ale... Já bych si chtěl ještě podívat. Teď totiž to je... A jo, takhle se tady vrátím, dobře. Rozitej bokem, ty. Tak. Jdeme potichu a nenápadně. Odejí otr... Začali do... Tak, dobře. A poznámka. Tímto dopisem, o, počkej. Tady tímto dopisem já, Arsen Most... Ještě vůbec to zpomněl kaněl, no teď... Zdrž naši mladý muže ženy. OK. Mustafin. Jsou tady nějací prostě soubory. Většinou stejně nic neudělají. Můžeme pomoct. To je nebezpečné. Okay, jdeme dál. Tak, ty... Pět? Ty vorg... Surrender! You were as good as dead the moment you crossed me! Ty malo na koho mluví, ty vole. Oh.
To je jako tady. A slyším, jak někdo řve, a nevím, kdo řve tady, tyhle. To je po mně. Nebo ne, doufám, že nepředbíhám zase lore, tyhle. Tak já piču. Okej, okay, ale tady prostě nic není. Tak, podívám se na to vylepšení, co mám. Tady pozbíral to nový. Zajímá, co je. Snímač pohybu. Nepřátelský. A to nevím, jestli si mě bude hodit úplně. Nebo jestli to využiju. To. Tak. Jo, už o mě asi ví. Ty seděli, no, už ty nesedí. Koho chceš, ty vole. Z vás stejně poslal do spaní. Tak. To hodí. Dobře. Bojím, že budu muset zabít. Vrátím zpátky. No jak si s těma bazerantama budu muset poradit, no. To dohrát na dobrý konec, takže je nechtěl zabíjet, ale když nebudu mít na výběr, tak jako zabiju pár banditů, co dá dělat, no. Jeden. Tak. Škoda. Škoda, no. Nějakýho důvodu jsem dostal dobrý konec, ty vole. Nevím. Dobře, tak to tady ještě projdu. Stejně, co není. Jako tohle. Vyklo to bílé, takže tady konec v kapse. Teda. Tak. Pět. Podnej, se dívej. Je.
Okay, někde za mnou. Tady. Just don't shoot, please. I've no quarrel with you. Okay. Why did I sign up for this? You're getting captured in the first action. This is all so stupid. No. Tak. V pohodě. Nezabil jsem ho. Po ty plamenti taky zasínat asi nebudu. Když jsem byl. Taky. Vole. Jsem vás zachránil všechny. Kde jsem dát? Dobrá. Tej auto. Trakovat. Je to něco? Už se nějak zvedla bouře. Teď si vrátíme zpátky do auta. Půjdeme dál. 2 hodin. To je. Já vím, že ne. OK. Já myslím si, že tady ještě něco bude. Můžeme jít dál. Doufám, že jsem to udělal všechno dobře. Bych měl dobrý body. Dobrý body. Tak jo, no. Pačujem. Zdravím i hovno. To je jakože pak vidím. Je hovno všech hoven. OK. Abychom pomohli, ale dávejte pozor. OK. Ale mluv rychle, Millere. Tak jo. No a takže tam mám jet furt na to stejné místo, dobře. Mě straší, že to. Teď jak se zvedla tady ten písek, tak je napíšu, že nic nevidím. Tady je loď, ale tak... Vynutit asi nemůžu všechno. Tohle si ale každopádně nenechám ujít. Tam je těžký kalibr. O prdele. Piče, já jsem debil. Máš problém s čelním bojí, nepřátelný naplní. Okay. Fakt? Radit. No dobrý. Tak. Antisku. Okay. Tak. Jo, můžu se tady vyspat. By mohl být velkým dobrý nápad. O. A mutant. Pod munici. Nevidím. Ani stůl tady nevidím. Jako workbench. Zajímavý. Nová chrupna.
Ale tady, tam by něco mohlo být zajímavého. Na ty mutanty teda. Tam vidím nějaký oheň. Nějaká základna. Pojď. Tam jdeme někam tam. Jo, a jsem od... Jdeme na loď. Tak, aut. Dál. Tady? Dobrá, co to? No tu tady. Okay. Ale tady můžu využít na ten bicycle. Jo, tady. Ale... Tady mám privat Faizlem, okej. Mám jít tudy asi. Tak, tak. Okej. Okay. Co to je? Vole. Tak to je hodně brutální. Hele, mám nějak posun. Tak jo, no. Sorry, kámo. I just can't anymore. Feeling weak. Nemá je, ty vole. O, ty bych to asi někam jít. Tak už umřel. Dobrá. Jdem dál. Nevím. Mně si tady tu... Tady tuhle cestou nejsem nějaký stej teda jako. Tady mám čekat. Tak, takhle, super. Já se lekl, že ho nemůžu dělat. Tak, jdem dál. Musím nikoho nezabít. Thank you.
poučku. Díky. Udělal za mě. Tak, dobrý. Kde jsem, ne? Počku. Dál nikam. A. F5, kdyby náhodou. On se nikam pryč. Jo, jo. Jestli půjde sem. Vím, že půjde. Tak, trpěl jsem menší škody, ale v pohodě. Tak, tyhle tichy, pak zdechlo celkem dost. Tak, ještě to. 5. Teď se obávám, že už bez střílení asi nic neudělám. To bych měl 4 lékárny, takže v pohodě. Pojď s sebou. Hej, zajímá mě, jestli je můžu tyho sejmout, pojď. Jako vypadá to, že tady můžu sejmout, pojď. Ale, jestli se mi to podaří, to je věc druhá. A ještě k tomu, to je fajn, ne? Ne, tohle, ne. Cut. Tak, pojď, vylez. Vylez, vlhaj. Tak,
No, vypadá to, že je musím zabít. To líp pro mě. Tak, vylez, pojď. No, tak... Chci zabít? No, mám tě zabít? Já bych tě chtěl omráčit. A žubu. Určitě. Hm, tak to si myslíš správně. Tak, co teď ještě můžu polutit? Jdu všechno. Tak, ještě ty. Jsi asi mrtvej. Tak. Tak. Tebe. Tebe. Ty ještě něco někde? Na tady něco bude ještě, určitě jsem něco přehlídnul. To já občas dělám. Tady je něco. Tak. Jsem vylutil. To asi všechno, no. To vítou, pojď. Tady. Oh. Trezor. Nice. Tady. Někde to má mít? Jo, semka. Tak, jdem nahoru. A asi jsem něco udělal dobře.